Takže čau lidi, já vás vydám u mého dalšího videa ze hry Counter-Strike. Když jste se ptali, kde to teďka jsem, tak jsem na playcs.com. Takže kdybyste chtěli, tak si tohle vyhledajte a tu vidíte, že online 878 hráčů. Takže si kdykoliv můžete připojit. Já si vyberu asi nějaký server. Asi Dedus 2. Mezi tím, jak se to načítá, tak dejte prosím vás odběr. Prosím vás, dejte ten odběr, jo? Tak já to teďka střihnu a počkejte a hnedka to tam budem. Tak lidi, jsem zpátky a teďka si... Počkej, už jdem na to teda. Takže si budu tohle... Teď trochu... To zastavím. Aha, dobré, tak to jsem si nevšimla. A mezi tím můžete říct, jak jste měli. A napište prosím do komentáře, jakou hru byste chtěli vidět ode mě ještě. Protože mě teda ten Minecraft, jak se já to říkám, vím v každém videu, ale chtěl bych ho teda natáčet, no. Prosím dejte prosím vás odběr, protože chci předešelnout moji ségru. Moc mě tím podpoříte, prosím dejte ho. Tak za 30 sekund už půjdeme hrát. Do komentářů mi můžete napsat, jaké v Counter-Strikeu je v jedno, jaké je v CS2, CS2 a tak. Jaká je vaše oblíbená zbraň? Protože moje buď AKčko, Defender, anebo to jsem měl naposledy. Jako za teroristu. Za counter-teroristu mám... já ani nevím. Nevím, jak se jmenuje tato se na zemi, co byla, a ještě takovou jednu. Já jsem hodně špatný. Přepneme na někoho jiného. Paráda. Bychom mohli vyhrát, to vyhrám. Paráda. No, dobré, paráda. Já se totiž hrozně soustředím. A já to teďka na chvilku pozastavím a počkáte si, až budu hrát. Nebo... musím dát příští hru. Dobré, to jsme prohráli. Teď se budu snažit. Ty jo, já mám bombu, vidíte? Pozor.
budu se snažit teďka tu bombu položit, aniž bych byl zabit. Paráda, 100 životů. Tady vypadá, že jich pár lidí bude. Sniper. Musí to zachránit. Věřím jim. Pojď. Musí. Yes, paráda. Tak tohle už nevyhráli. Vidím, že mi docela šlo hrát AKčko. Přemýšlím, jestli nepůjdu ještě za counter-teroristy. By jim tam trochu nepomohl. No dobré, tak mě zabili. Já se vám že to vůbec nekomentuju. Protože jsem... jo, co si vezmu? 4, 2, 6, 1. Paráda, přidal mi to, aha. No, jakož životy. Napište prosím do komentářů, já jsem takový nubák. Napište prosím do komentářů, jak nahrávat obrazovku z počítače. Takže já jsem hledal na Google a vůbec nic mě jako neukázalo, tak to myslím. Paráda, dal jsem první kill, když takový trochu, ale dal. To bude někdo. Tam je. Ty kokos. No. Je tam týpek. Dobré. Sniper zase.
Opět jsme prohráli. Paráda. Tak. Ty tam byla rána. Já nevím, jestli to je terorist. Dobré, jdu za tímto týpkem. Snad tam nikdo nebude. Dobré. Paráda. Položil. Ne, to nechci. Ještě říkám, musím rychle jít pryč. Jo, je tady bomba. Rychle. Mě se totiž umřít, mám dobré věci. To je paráda. Já jsem spokojená, já si něco kupovat nemusím, pojďte. Lák. Se laglo, dobré. Jsem akorát psal do chatu. Ty, já to, že jsem musel nahitovat. Ještě jsem ale musel trochu dát. Aspoň trochu. Jsem svůj kefírek. Jejda. Snad to. Snad vyhrám, pojďte. Paráda, vyhráli easy. Nice. Kde mě hitl? Však... What? Paráda. Už položil bombu někdo. Kdo mě ubral? Tam byl, počkej, tam byl někdo. Jo. Nikdo jsme se netrefili, si myslím. Já nemohl vidět!